200 životů míň. Dejte mi někdo buffy a tam naběhnu do všech. Teda healy. Ne. Počkej, tady na druhé straně. Asi compilation incoming. Zas to ne to, jo, nepřežeň to zas, prosím. Tak teď jsem rád, že jsem tady zůstal, to si ještě počkám. Nepřežeň to zas, prosím tě, tyhle. No vidíš, že už musím healovat, to je hrozný s tebou. No. Můžete zkusit pak no heal challenge, jestli se dostanete dál v SFKčku. Jo, to bylo dobrý, no. Jsme šli no heal challenge, víš co, nehealoval jsem jakoby ve fightech, jenom mimo fighty jsem healoval. Došli jsme jako docela daleko na můj vkus. A myslím si, že i to bychom dali, ale pak už jsem to teda radši fakt healnul, no. Trál zvyše dává dobrý bomby. No, jako oba to docela řežete, ty vole. To je fofrek svině, vole. Nestíhám nic, no. Jo. Retaliation tady dávám do Lady Anacondy. Levelík. Jo, sundal jsem jak gatě. 20. Kámo, Temnoslav je 20, to je v píči. Nejvíc sundání gatí. Tak je kámo nejvíc, dobrá věc. Já si jdu taky vzít stafu. Pojďme nejdřív toho druida. Já teďka nebudu dávat devíč, jo, protože... Jak to? No, protože jsem si vzal tu stafu. Jo. To nevadí. Neboj se, sleduju to, jo? Neumřeš. Já o tom nepochybuji. A máme tady Atku, jo, ale... A jde po mně ten, dobrý. A jde po mně druid. Aha. Třeba wipenem, to byla sranda. A to by byla prdel, vole. Bych se za břicho popadal ještě týden, vole. Já jdu asi do kočky, vole. Dáme. Tak nebudu healovat teďka chvilku. Nepotřebuji healy, mám jenom půl životu. Teď ti doplněj časem. Teď máš furt ještě 1000 životů, víš co, víc než mývá tank běžně na tomhle levelu. A já tě healnu, neboj, do 20 vteřin, ne? Tobě ty životy nepadnou teďka, že jo, jakoby rychle, už tě healu, už to kástím. No jasný. No, boom. Teď klidně naběhni na dalšího a já budu zatím pít, jo? Klastej. Ty to děláš furt. Kamo. Acha Severa de Fuerza. Někdo poslal tu? Sekiru. Ale ne. Někdo nad tě myslí? Ale ze zadu jde jeden. On zavolal ten modrej. Tak asi už můžeme jít rovnou dolů a na toho dalšího, ne? Můžem, jo. Tak jo, tak jdem. Tu ženskou už máme, ne? Jo. Dobrý. Jako máš neskutečnou damage, ty pičo, Oba dva jako dáváte mrdy jak směň. Tak já už jsem na 40% celého dungeonu damage. A ještě s těma mutkama utíkám daleko, ať stihnu dát co nejvíc já. Tak to byl hodně takový ten milionářský smích. Děkuji za upřímnost. Prokoukli jste mě. Jsem miliardář z katrče, vole. Jasný. Musím nic dělat ani.
Tak, už byste všichni měli mít třeba fnuto. Já to kastím takovou dobu a ty jsi mě zaběh. Za to. Ty lumpéden. Do 1939 životů. To je neskutečný tohle. Napiju se, ale můžeš pokračovat. Aha. Já když tak heal mám, kdyby něco. Já nemůžu střílet, já mám něco jiného. Zás Albert musí být mimo gildu, hej, já se zblázním. To nebude tady s námi. Prostě ne, vždycky se někdo najde. Když to není Hoofy, tak je to Albert. Tak mě pozvi. Goofy is goofy. Tak mě pozvi, ne? A co čekáš? Ven is VB. Tak. No to už asi nestihnu, ale ven is VB. Tak a tam práskám jeden screenshot. Okay. Tak, Martin je spokojený. Jo, ještě kousek do levelu, mám modrý brnko. Let's fucking go. To jsem na nějakých 55%. Ty vole, to jsme neměli jít ale na tohohle, teď my jsme šulini, vole. Jsme měli jít na toho velkýho. To je to asi jedno, ne? No, To něco To si prostě zpětnou cestu. tak asi to znásilníme i tak, no. Ale nebudeme mít už ty dva, že jo? Tu staminu a ten orgrimarský, to už nestihneme. Ale třeba jo, když to stihneme brutálně rychle, zatím to dáváme moc. Ale myslím si, že to můžeš nabrat úplně celý, no má tam naběhně, jak jsi zvyklý. Ok. Nevíte někdo, kde je kovadlina v tom Thunderbluffu? Ne, ale napadlo mě výborný jméno na boji postavu. To je u aukce. Jo, ne. Do ledníčku, jakoby hnedka, jak tam vlezeš. Už jsem si vzpomnělej, no. Jo. Říkám ti, že kovadlina bude moje další postava. Tam hlavním náměstíčku, že? Napadlo mě to. Jo, že jsem tam to stojí jakoby mimo nějaký stan, prostě tam stojí přímo uprostředka, jakoby. Jo, už to tady vidím tu vtipnou, ten komín. Na co tam je vlastně komín, když to mají jako otevřeným prostoru? No. To je vlastně mega bizár. A tak ono to asi nějak směruje možná ten foyer, nevím. Prostě funguje. Train me. Pojďme druida. Sleduju životy, jo, neboj se. Jenom spěchám. Pardon, ty jsi něco říkal, promiň? Nic, dobré, já to napíšu bokem. No já jsem si takhle asi jen tak jako mumlal nepodstatný, hele máme tady Atku, jo? Ty jsi vzal potku nebo něco? Myslíš, že to je lepší než 2 agility, 2 stamina, 2 spirit? To asi ne. Ale jako, jsem jako healer, jako jo. Ale... Jako nevím, ono je to hodně kontroverzní ty healovací věci na malém levelu. To znamená, jako v jakém slova smyslu kontroverzní? Že to prostě jak mi není tak dobrý, jak se zdá. Ale není to ani tak špatný, jako by si mohlo zdát. Ale v čem jako? Já... Protože ono se to počítá jakoby to, jak ty tam máš napsaný třeba plus 20 healing power, jestli myslíte tohle? No, healing spells, no.
Aha. tak ono se ti dobře počítává jako koeficientem, jak moc z toho dostaneš, že to je jakoby maximum, třeba je plácnou, kdyby tam bylo 100, tak dostaneš jakoby 100, pokud budeš, myslím, level 20, to má přesně jakoby 1:1 a ten spell, když trvá 3,5 vteřiny, tak je to 1:1. A když seš cokoliv pod, tak se ti to jakoby krátí koeficientem. Ježiš. Takže třeba kdyby ten spell měl jenom 1,75 vteřin kástění jako půlku, tak dostaneš jenom půlku toho bonusu přesně. Aha. Lul. A jelikož na nízkých levelech většinou ještě nemáš žádný spely, který se kástí tak dlouho, tak je to třeba jenom 80% z toho, co je tam napsaný, už jenom délkou toho spelu, víš co? No, A pak tím nízkým levelem to ještě jakoby taky ponížuješ, no. A myslím, že na 20 nebo na 30 se zaláme, že jakoby je to míň a víc, než kolik je tam napsaný, no, ale musíš to všechno počítat dohromady a vlastně komplikáda. Aha. Ale bych to nevysvětlil. si vážím. Že mi to bylo vysvětleno takhle profesionálně až. Ale jako není to ani úplně jak špatný, jak všichni říkají, jako vlastně na 100% si vem int, tak jako když tam máš hodně, jakoby tady toho healingu, tak taky se to může hodit. Třeba na toho Verdana, který vlastně dává velký dacky, víš co, nebo něco, tak se ti může hodit, že máš větší healy. 30 až 40% intelektu té částky healingu mně přijde takový hodně vyrovnaný. No, nebo třeba já jsem našel tu jednu stavku, která má hodně, tak mi prostě si řekli, že jo, ať ji klidně používám, že to jako pomůže, ale když to mám na stavce, mám prostě plus 25 healing, tak třeba ty ostatní věci si dát spíš na ten intelekt a staminu nebo něco, nebo intelekt skvělý, že jo. Aha. Abys neměl všechno třeba jenom na ten healing power, pak sice vykástíš jako healy, který dávají za mega moc, ale vykástíš 3 a seš bez many, no tak ti to asi taky k ničemu moc nebude. Jo. A na instanty se to myslím vztahuje 40 nebo 60% jakoby toho, co je tam napsaný automaticky, vlastně, že tam nic jiného nepočítáš. A stejně většinou healuješ dotkama, když healuješ tohle v tom dungeonu, takže... Je to já třeba nepoužívám, protože ty dotky přetahují agel. No takhle, hele, našel jsem Crashe, protože jsem... Skoro nás obešel, tyjo. To nám vyhejbal Prevít. Měl důvod. Jo. Asi slyšel. Co se právě děje ve Wailing Caverns. Masakry tohle. Šel se podívat, co mu sousedí dupou nahoře a tam najednou Po něm. Najednou jdu po něm, přesně tak. Máme tady nějakého priesta? Nope. OK, tak mi dochází buff od priesta. Mě už došel právě, měl jsem plus 200. Taky, plus taky. 200 staminy, cože? To rozdávali, vole, no. Druid sleep? Spím, dobrý. Ten mi teďka dobře dával, vole. Hazeman, vole, když jsem minule šel a nedával jsem ten Tremor Totem proti tomu sleepu, tak ten mi to vysvětlil asi 4krát, vole, ať ho začnu dávat. Jsou hustí typci. Takže někde to mohl sundávat, ne, nebo něco? Takže já už si to pamatuju velice dobře, vole. Hned za šamana reflexně úplně ve mně cukne, vole, když vidím ty elfy skurvený, co kástí, vole. Má takový autoritativní hlas. Ještě jednou? Že má takový hrubý autoritativní hlas. Jo. Jako testosteron napuštěný, ty vole. Jo. Takový táta prostě. Typek ztrácel vlasy už 15. Někteří lidi, jak... Nevím, kdo to tady postoval, že se dá ujít vždycky nějaká vzdálenost, že má asi takový ten stojící stůl a pod tím běžící pás nebo něco. Jo, hele, tady tohle bych chtěl. Byl Šimon. To je mega super věc. Prostě, když si pracuješ v kompu, tak Walking Desk to je must have. Nevím, kolik u toho ušel u nějakého dungeonu, ale myslím, že dal tak 8000 kroků. V krocích mi to říkal, myslím, nebo jest tak jako hodně dal. Ale to možná i sedělo, já myslím, že jsem někde zahlídnul 6 km, už je psal, no. Tak 8000 kroků to by bylo mít 6 kiláků.
To je No, nebo- mega top tohle. Že už je to tady ta. Kámoš si to bude kupovat, tak mu řeknu, ať s tím pospíší, ať můžu ještě hrát, tady bydlím. Na tom běžícím pásu. No, on ti řekne jasně, můžeš, ale musíš tou elektřinou pohánět ten kompl. Budeš muset na každý dungeon budeš muset maraton uběhnout, aby si vůbec mohl zahrát, víš co, půl hodiny. A nebo ti to padne ve fajku, ale když pomalíš. Já mám notebook a ten notebook nepotřebuje tolik elektřiny. To by mě stačilo prostě 50 W příkon dávat a to si myslím, že není problém nachodit. A co budeš mít Ty vole, Starlink? no, 50, tak to bych se divil, ale třeba jo. Co budeš mít jako Jako- internet? Naplno to nabíjí 100 W, ale OK. co jsem zkoušel, Ale musíš pohánět celou domácnost, nejenom laptop, že jo? a co jsem zkoušel jakoby s nabíječkou, která má 50 nebo 45 W, tak to šlo taky nabít. Aha, A jakoby vypíjelo to sice, ale vydrželo to 10 hodin prostě hraní. OK. Auto se jako pomalu vyvíjelo. Já jak jsem bydlel v autě a tam jsem měl prostě malou tu powerbanku, tak tam jsem z toho to poháněl a tam to fungovalo. Jo, nakonec to stíneme úplně všechno tady s těma buffama. Ty vole, jo, no, hej, to je masakr, ale hej, jde to mrtě rychle. Strašně. To jde, jak kdyby jsme ve třech, vole, zabíjeli normální mobky, vole. Jo. To prostě jenom mlátíme. Píče. Jo. Takhle by to šlo. Jako mohli jsme jít SFKčko. Mohli, jako asi jsme ho jít mohli, no. Asi jsme ho jít fakt mohli. My jsme misovali možná, ne? No, na konci už asi jo, no, my jsme to nestihli oběhnout takhle rychle. A ty 26 bychom asi jako úplně nedávali, no. Jako oni potom přidávají víc damage do nás, když jsme menší levely. No jasný. Protože my máme jaký být daleko menší armor, že jo? Tak to byste měli vidět, jak se tady hemží v Ogrimaru, ale to je jak mravenci, pičo. No, to máš ještě ty 4 layery, myslím, těch hráčů. No, tak to by jinak Jestli vypadalo. jsem to dobře postřelil v tom global chatu. Dalo by to smysl, no. 3 minimálně jsou tady léry, no. Nejdřív bosáka. Aha. Tam je na please. Kámo, ten bosák dostal tak, že prostě si myslí, že je normální mobka. To je neat. Cože druid může mejsky? Aha. Myslíte, že bych dělal větší damage? Ne, Aha. No, určitě ne. cože kočka. Protože shapeshift se nevztahuje jako zbraň, tam máš jenom staty. Určitě? Jo. Dobrý. Protože jí chce, ne, tak mi nakukal. Ne, fakt, tak to je. Ne, já už jsem něco podobného slyšel. No když se podíváš na Cčko, tak tam máš prostě stanovenou 1 vteřinu jako útok v točce. Aha, Nějaký healy boys? neboj. Úplně jedno, co si oblečeš na sebe, tam jde jenom o to, jestli to třeba dává attack power nebo něco takového. Ale schoď to ze mě. Druidovi nefunguje ani jako na zbraní chance on hit. Tam nefunguje nic. Prostě jenom staty. Hahaha. Takhle na tebe. Ti budu dát ochutnat tvůj vlastní medicíny, teď když se nebojím tam naběhnout sám. Ne. Něco tak hnusného bych ti neudělal. Proč se nikdo nesmějete mým vtipům do píči, koukejte se smát. Asi to nebylo takhle grační, co? Ne. O, nějaký totem proti Firům.
Jaký tremorský? Jakože z Tremorova. Funguje to proti firům? Tremor, jo? Trevorův. Trevorův. A jdem tudy, jo? Ok. Ty pičo, dobře to tady lítá, ty blesky. Nejkratší cestou. Tak vám přišla bouřka, nebo co? Jo, už to tady valí. Jo, tady má pršet teďkom další 2 dny, já se tak těším, udělám 3krát víc práce, protože to vedro mě brutálně zpomaluje. Já taky, ale v Durotaru. To je taky dobrý. Ale tak furt je to práce. Práce jako Aha, Tak byste to mohli pochopit, no. to monetizuj. Nějak. To nevím. No, to si nemyslím, že by se někdo chtěl dívat, jak já hraju v hardcore, vole. Jako potenciál by tam byl kvůli tomu, jaký jsou piču s potkama třeba tak to by mohl být dobrý content, ale... Ale ono se říká, nes se jako král a lidi tě budou vnímat jako král. Nes se jako streamer a lidi tě budou vnímat jako streamer. Jo, to je starý řecký přísloví. Asi bych nechtěl dělat práci streamera. Jdem správně nebo kudy jdem? Ne, my jdeme správně. Jo, tudy. Make sense. To je strašně super to makro s tím, s tou lepkou. Jo. Věc. Má 29 minut a my už jsme vole, za půl dungeonu, vole. Nebo já mám 29 minut word buffu, nevím jako ještě. Aha, já vlastně. Co to? Musím naučit vařit dneska. Na Vovku? No jasně, v reálu už to ani neskouším. Já jsem si dneska udělal mega dobrý jídlo. Pečenou zeleninu, k tomu kinou a rybu. Hustý. To zní mega zdravě. Je taky vedro, že jsem snědl půlku a pak jsem to dal zpátky do ledničky, to se nedalo prostě jíst v tom vedru. No, takhle už jednou Marťas tady zabil Priesta, myslím, jestli se nepletu, ale bacha na to. Tyši, no... No, já jsem ho nezabil, já jsem jenom způsobil tu vlnu, která ho pak zabila. Tak, máš pravdu, promiň. Ale jo, ne, zabil jsem ho. No, neutočil. Já jsem se zkusil vymluvit, ale pak jsem si uvědomil, že když to řeknu, tak to furt zní, že jsem ho zabil já, takže... Já jsem si to nemohl odpustit. Ale náhodou, tyjo, když si vezmu všechny ty rany, tak jako na to, že jsem tanka hrál poprvé, tak to nebylo tak hrozný skóre, jako tady ten půl velký, pak pár... Většinou jsme se z toho nějak vylízali. Nepamatuju si nic pak většího, že jsme tam pochcipali. Mě tady skáčou levely. Víš, jak umřel teďka Tyši, Martina? No, na 52 nějak těsně po mně, ne? No, myslím, že na 56, ale zabil ho jiný hladák v bojovačké aréně na čestě. Ne. Ale to jsem lezl, kurva. Jo. A koho měl za postavu? Cože? Koho měl za postavu? Myslím, že on jezdí Parísta, jestli se nepletu. No, tak tam vždycky je nějaká 60, no, to je takový. Jako já Tam myslím ani není, myslím 55, ten co ho zabil. Ale asi nějaký vydelipovaný variant, že jako, že už zabíjel dřív a teď si dal pauzu a teď se asi zase vrátil, nebo co jsem pochopil. Aha. Divoký. Ty vole. Jak to mám udělat? Nemůžu zároveň farmit a zároveň si jít pro pivo a zároveň balit brko. Kde je ten kámo s teleportem? Teleport mi my brko, please. Tak dej autorán, honem si přines papírky a pivo a všechno a pak to po cestě ubal. Ty vole, last time I tried autorun.
Jak si budeš pro pivo, tak to pivo bude orosený. Tak tu rosu použij na zabalení papírku. Co? To nemusíš lízat. Prostě, jako Jak to tu trávu tam máš ty, kámo? Tam musíš lapat jako vada. Ach jo. Ale já jsem dal level up, let's fucking go, si dám brnění nový. Co děje? Takový krásný brnko tady mám připravený. Ty vole, boty pro damageráky pěkný. Já mám need. Co děje? Ten líbí. Je taky. Nejpomalejší část bude prostě ta chůze, no, to neurychlíme ani kdybychom chtěli. Můžeme si popnout Swiftness Potion. My jo, ale... Jemu ho asi nepopnem. Jestli nemáš nějaký plošnej. A tam měli mít jednoho člověka už nachystanýho na začátku, víš co, jenom co zabijete posledního bose, tak aby už to odstartoval. No. Další level. Jo no, tak někdo už by tam měl vyrazit. Za 24 minut jsem dal level teďka. Ty vole. Cože? To je v tom dungeonu jsem dal 2 levely už teďka. Cože? Wow. Crazy. To je docela hustý, jo. Tak jo. Tak dejte mi healovací dotky a jdem na to. Počkej. Nic neděje, já se nejdřív plním manu. Všichni se rebuffnem. Když mu to asi není úplně potřeba. Srát na to, vole. Vydrž, ne, vydrž! Já nemám manu, vole. ale jakože to buffování. Let's go, jdem na to. Tak to je loot pěkně vohovně teda tady z toho bose. I to odpovídalo tomu, jak jsme No, ho získali. Právě jsme ho střískali jak největší frajeři, vole. Právě. Popnul jsem Swiftness Potion a už běžím. OK. Minus 20 pestří v řáku. To je tak 40. Tady u vás jo, no. Tady stojí o 25, je to levný, to je levný běhat rychle. Aha. Teď ještě si čáratinu na hada, ať se zrychlím. Neskutečný. Ne, čáratinu zrovna zalezl za roh. A se na nějaký buffování prostě to rovnou odpal samozřejmě. Jo, Tak. už jde. Já ti stejně dám hnedka lepší buff. Oh, yeah. Co tady zkoušíte? Už je všechno hotový. Já ti jdu buffnout. Takže buff. A už jsi nabuffovaný. Abych mu měl dát Swiftness Potion, mu ho naliju do pusy. Do pusy. Ano, prosím. Jo, dneska jsem zainvestoval a koupil jsem si normálně litr kefíru z kozího mlíka. Za 150. Ty Zatím pičo. jsem byl na hajzlu jenom 7krát. Ale ještě jsem nebyl, ale že cítím, že to přijde brzo. Bože. Jako, No, my friend. kozí mlíko je legit prostě
droga. To Souhlas. ti, kámo, to ti vyplaví tolik prostě chemikálí v těle, ze kterých se budeš cítit dobře, to je neskutečný. Přesně, kámo. Teď všichni začneme pít kozí mlíko, pořádně. A hlavně je to nejzdravější mlíko, co existuje. Přímo z kozy. Kámo, a z jaký kozy, vole? S těma napruženýma bradavkama, vole, nebo takový ty rozpláclý kejdy, vole. Jaký kozy, jste levý. Takhle. Takže to nás pavnul, ty piči. Takhle ono to je. OK. Jako problém s mlíkem je ten, že když je pasteurizovaný, tak ho neumíme strávit. Ale když je to kefír, tak už je předstrávený těma bakteriema. Cool. Probiotický. Mhm. Já vím, my víme. Z čeho to bylo, Tvoj pusy. Krokodýly. Jo, přesně tak. Bylo to těžký, ale... Nebylo. Za jak dlouho jsme to proběhli? Za 40 minut nebo za 35? No, jako za 35 minut jsme to mohli třeba odběhnout, nebo třeba 40 nebo něco takového, ale on to ještě zdržuje, že jo, my bychom to proběhli rychleji. Blbec. No to je bák. A on s ním někdo musí jít, nebo nemusí? On trefí. No ne, tak aby jsme nebyli daleko. Ne, tady tohle prostě je jedno. Není to jak třeba v tom Guns of Norwatch. Tohle není escort quest, to je prostě, že ho spustíš, zaplatíš mu čudlík, on dojde. Dobrá, A on nějak trefí. okej. Ano, pane. Já jsem 21, jo? No taky. Kde jsem to vzal? Ty, a ty jsi byl 19, fakt, že jo? No to říkám, prostě hitli 2 levely. Cool. Já se těším, až tam se běhnou všechny ty mobky. Já zapnu retaliation a všechny rozsekám. To je brutální. Taky se na to už mrtě těším, kámo. Pojďme jim nakopat jejich anusy. Ale schválně je všechny prostě dáme dohromady na jedno místo. OK, tak já půjdu medvěda a půjdu ten swipe. Aha. Natáhneme do středu a prostě rozsekáme to, úplně zapnu Beyblade. Jo, když počkej, já jsem healer, vole. Tak musíme rychle to udělat. Musíme rychle zabít, protože... On nepochápíš, jaký Beyblade roztočím. Já jsem vždycky měl takovýho železnýho a ještě jsem na něj ládoval modelínu, on byl mrtě těžký. Takovýho roztočím. Takový ten kovový disk, který přesahuje o 1/3 ještě celý Beyblade. Jo. A prostě, který rozsekal všechny Beyblady od spolužáků, prostě lítali plasty do očí. Bude říkat úplně každý a úplně vždycky, kámo. Přesně. Mě zajímalo, kdo měl teda těch, kdo tomu to roztřískal, ale... Jestli jsi měl takovýho Beyblade, tak prostě jakoby víš, že jsi prostě minimálně prcal 3 spolužačky. To je Buď tě nezajímali spolužačky, to zkoukal na ty Beyblady. Přesně. Pokud ta spolužačka neměla Beyblady. Aha. Tam to spíš byly takový lentilky než Beyblady. Bohužel jo, vole. OK, že nabereme to všechno, nabereme úplně všechny. Ale honem. To zní jako slavný slova před smrtí.
Čas dívat se na stream. Jsem chtěl to naladit zas. Retailej. Jo, vy na to, máte že- to, vy už jste tady. Až na to, že my jsme to vyfackovali úplně celý, vole. Roztočil jsem to na prázdno, co si budem. Ty pičo, to s tou stavkou na té desice je úplně nesmysl. Kámo, týpek padá jak máslo. Tyhle ten nestihl ani myslet na to, že by něco zakástil, ty vole. Znovu stejný shouldery, ty vole, jak naposled. Pojďme. Garbage. To bylo hodně rychle. Ale Triple level. Tak to ještě prosekáme směrem zpátky, ať nabereme nějaký XP navíc. A můžeme tam odezat questy, jestli máte. Já bych potřeboval ještě ty tři ty kůže. Mhm. Třeba něco je. Musím zabít to Ferreira s tím vínem. Počkej. A teď? Mrknu, tady není nic. Ne, taky mě nejde lootnout. Dobrá. Ne. Oh. Bokosíček to je. Jako jdem. Jako za 40 minut jsme to celý prosekali, nebo za 45, to je divoký. Za 45, ale i s tím, že jsme se museli dojít, jakoby, no. Aha. A to, že to jdeme skoro tak 2 hodiny většinou. Jo, no. No, teď jsme poprvé zabrali. Jak říká tvůj táta, Mates. Jo. Jednou mě začal vyprávět příběh, vole, když jsme chcípli, vole, na nějakých postavách, ne? Tady vzadu ještě nějaký ten, co mu říká, jeden druid. Jo, vím. Tak on mi říká, no víš co, já jsem viděl, že tam se v nějakých problémech, tak jsem zabral, vole. Říkám, jak zabral, vole, to se jako řekl tomu týpkovi, teď zasprintuj, vole. Zmáčku shift. Jo. Mačkal R-ko, vole. Berserk, víš co? Popnul potion. Ještě jeden. Tady Já dostávám se připravám jak na retailu, jak tady fightíme. ale teď tady dostávám ale 8 XP, nevím jestli se úplně vyplatí tady ten čas trávit kvůli tomu. Já už to mám hotový. Albunda už to má. No. Mně chybí jenom se. Z toho druida něco může padnout, myslím. A on tady není už. Ten by byl směrem zpátky jenom. Nebo aspoň já jsem ho vždycky viděl jenom tam, jakoby u Ale dungeonu. na víc místech. Jo? Aha. Aha. To je jak ta Lady Anaconda. Lady. A už i tady umřel Hoof Job jeden, pamatuju. Jo, a Míša, ty z toho dneska moc neřek, člověče. No, vidíš, já jsem do toho tak zabraný, že nemám vůbec co říkat. Jo, já jsem zrovna teďka myslel teda Hoofa, ale ty z toho taky moc nenapovídal. Jsem úplně zapomněl, že tady jste, vole. Jsme si povídali spolu, víš co. Jste nás nepustili ke slovu, jak jsme si museli bude povídat sami. Oni to mají v damage, víš co? Jo, můžu mluvit damage. Já jsem už zabloudil, už nevím, kde jsem. No jsme tady u toho východu, se podívej na mapu. Jo, už se vím, kde jsem. Třeba ještě 3 kitky. Ale tady už nikde nebude, hele. Kitky tady ještě budou. No.
Čák. Tady. Ale jako musím říct, ty vole, že tohle byl zase jednou masakr, vole. Aha. To byl fofr jak prase, vole. Jako hitnul jsem 2 levely, bylo to v pohodě. Tohle určitě musíš hodit na Discord. Jo, to jak jsem teďka Tohle- natáhnul, Ne, jak jsi to natáčel. no, to jak jsem to teďka natáhnul tím petem. To tam určitě ber taky, ale. No, to mi je zabraný přesně. Já myslím, že asi dobrý. Pet chcípnul, možná přijdu dozadu. No ale my to můžeme zjistit, že jo, jak dlouho jsme to šli. Se koukneme, jak dlouhý je to video, že jo. Aha, true. To je kytka. Ale tady tohle bys měl dát i veřejně a prostě zaplatit propagaci, ať to vidí každý. Jo, jaký jsme frajeři. Kdo chtěl tu kytku ještě? jo, já. Počkej, jo, tady je vlastně. Tady je Máte základ. toho týpečka s tím špuntem v řiti? Ne, ještě ne. Jak při ten quest, jestli ho máte ready, protože už mu ho odevzdal. On by mohl být tady, myslím, někde. Já kouknu na druhou stranu zatím. Počkej, ale jakoby já potřebuji pomoc, natáhl 3 tečkom. No aha. OK. Tak makej. Zvládneš, ne? Ne, ježiš, já healuju, neblbněte, vole. Oh yeah. Jeden stavit ještě. Dostal jsem dneska coaching od mýho prostě brutálně bohatého kámoše z marketingu. Na nedělání videí. Jmenuje se Duško? Ne, to je jeho šéf. OK. To je jeho šéf, co vlastní tu firmu pokrovou. To lažou, vole. Matěj. Lažo Matěj? Matěj Chmelo. Vlastní firmu Českou vyzná. Kmelo? A kámo, to je takovej šéfik prostě. Jeho network je asi 150 milionů korun. Piče. Tak řekni, se s A ním to je taky chci k tomu kamarádi. nepočítám ještě jakoby část firmy, co vlastní. Ještě k tomu všemu. Oni sponzorují nejlepší hráči pokru na světě. Oni pro ně jakoby dělají reklamu. To je šílené stemplu. Very nice. No, Česká legie to pěkně prosvištěla. Placák na dálku. Proletěli jsme to. Tak já jsem